Strana 56, cvičení 3, přečteme si zadání. Příklady vyřešte a ke každému příkladu vytvořte slovní úlohu. Tak nejdříve mám vyřešit ty příklady. 1000 minus 2 x 200, násobení má přednost, 2 x 200, 2 x 2, 4, 2, 0, k tomu 400. 1000 minus 400 rovná se 600. 630 minus 3 x 70, zase násobení přednost 3 x 7, 21, 0, k tomu 210. 630 minus 210 minus 200, 430 minus 10, 420. 6 x 40 plus 200 násobení, zase má přednost 6 x 4, 24, 0, k tomu 240. Plus 200, a 720 minus závorka, 200 plus 100, konec závorky. Závorka má přednost, takže to je závorce 300. 720 minus 300 rovná se 420. Ty příklady si zkontroluju, to mám dobře. No a co teďka ještě? Ke každému příkladu vytvořte slovní úlohy. No, tak. Aha, teď už rozumím tomu, proč jsou tady ty vstupenky. Mhm. Tak, Ačko, někdo měl tisíc korun a platil dvě vstupenky za 200 korun do filharmonie. A můžu se zeptat, kolik mu zůstalo? Měl 630 korun a platil tři vstupenky, kam? Zase na kašpárku v den. Tady někdo kupoval 6 stupenek na hokej a ještě k tomu jednu stupenku do filharmonie, kolik zaplatil dohromady. No a tady měl někdo 720 korun a platil stupenku na filharmonii a ještě do kina, kolik mu zůstalo. No ale takovýhle podobný úlohy. I z příklady můžete vyřešit v klídu, i vy, a dokonce je můžete i vymyslet.